Dobrý den, přátelé. Dnes je čtvrtek 11. července a to znamená, že tu máme 192. den roku, přičemž svátek má dnes Olga. Co si k tomuto jménu říci? Jméno Olga může znít obyčejně, nese však v sobě velké hodnoty. Ze své nositelky dělá málem světici, minimálně zdravou a silnou ženu. Ženské křestní jméno Olga má i mužskou alternativu ve jménu Olek. A stejný původ má i jméno Helga. Za českou variantu tohoto jména se považuje Svatava. Jméno Olga je oblíbené nejen v češtině, ale v mnoha jazycích světa. Toto křestní jméno pochází ze Skandinávie. Stejně jako jeho mužská varianta Oleg se vyvinulo ze severského jména Helgi, tedy Helga, a jméno se vykládá ze slov Heilig svatý. Překládá se také jako svatá nebo spásu přinášející, potažmo i zdravá nebo silná. Jméno Olga je 40. nejčastější jméno dle poslední známé jméné statistiky a nosí jej 39 740 žen. Spolu s Olgami slaví dnes své jmeniny i zmíněné Helgy a také muži nosící jméno Pius. V socialistickém kalendáři je u data 11. července uveden Den pohraniční stráže. Podíváme-li se na významné a mezinárodní dny pro tento den, pak dnes je světový den populace. A teď nahlédněme do našeho malého historického okénka. 11. července roku 1244 tatarské hordy rabují Jeruzalém, vyvražďují křesťany a vyhánějí ven z města Židy. 11. července roku 1346 byl český král Karel IV. zvolen králem svaté říše římské a 11. července 1412 tři mladí tovariši Martin Křidélko, Jan Hud ze Slaného a Stašek Polák byli popraveni na staroměstském náměstí v Praze. Sám král Václav IV. jim kladl za vinu, že bouřili proti prodej odpustků vyhlášenému papežem Janem 23. O propuštění mladíků jednal na radnici mistr Jan Hus a však po tomto incidentu se ještě zhoršily vztahy mezi Husem a Václavem IV. 11. července 1619 nad českým Jimramovem prolétlo podle kroniky ohnivé mlínské kolo. Snad, možná, se jednalo o kulový blesk. Dneska by si na tom smysli ufologové. A 11. července 1809 v bitvě u Znojma Porazila francouzská armáda armádu rakouského císařství. 11. července 1895 sejel vůbec první automobilový závod z Paříže do Bordeaux v délce 1178 km. Ty ujel vítěz za 48 hodin a 48 minut. A v roce 1943 sem je datován masakr Poláků ve Volini ukrajinskými nacionalisty. 11. července 1951 Národní schromáždění schválilo zákon číslo 65 lomeno 1951 sbírky o ochraně státních hranic, který svěřil ochranu státní hranice do působnosti pohraniční stráže. A v roce 1955, 11. července, v Gotwaldových sadech v Chebu vstyčili pomník Jana Hány na stráži míru. Toto sousoší bylo po roce 2000 na čas umístěno na vrchu Dileň v Českém lese. No a 11. července 1960 poslanci Národního schromáždění schválili socialistickou ústavu a přijali nový název Československá socialistická republika současně podstatně změnili státní znak zcela proti pravidlům heraldiky. Tady bychom mohli malé historické okénko uzavřít, leč já se ještě vrátím k roku 1943, protože je úzce zpět se současností. Jak jsem ji řekl, k tomuto dni je datován masakr Poláků ve Volini ukrajinskými nacionalisty, Byť jde o časový úsek pro masové vraždy, etnické čistky a genocidu spáchané v období od února 1943 do února 1944 v oblasti historické země Volině, tehdy spadající pod nacistickým Německem okupovaného území předválečného Polska, nyní západní části Ukrajiny. Tyto zločiny byly naplánovány a spáchány ukrajinskými nacionalisty združenými v tzv. ukrajinské povstalecké armádě ve zkratce UPA a vojenské frakci organizace ukrajinských nacionalistů OUN, pojmenované po Stepanu Banderovi. Proto také UPA B byli zváni Banderovci. Stalo se tak s aktivní podporou místního ukrajinského obyvatelstva, přičemž namířeny byly především vůči tamnější polské a též i zbylé židovské menšině a polské zemské armádě. Dalšími oběťmi, byť mnohem menším měřítku, byly i jiné národnosti tehdy na Volini žijící. Rusové, Arméni a volinští Češi. Vraždění byli však i Ukrajinci nesouhlasící s politikou OUN a UPA, a lidé levicového smýšlení, hlavně ukrajinští a polští komunisté. Není znám přesný počet obětí těchto mimořádně surově prováděných masakrů. Historici odhadují, že bylo zavražděno asi 50 až 60 tisíc Poláků a 2 až 3 tisíce Ukrajinců. V roce 1942 německá okupační zpráva na Volini evidovala 306 tisíc Poláků, tedy 14,6 obyvatel země a 5 až 7 populace ve venkovských oblastech. Ukrajinským masakrům tedy padl za oběť zhruba každý pátý člověk polské národnosti. Obdomný masakr UPA spáchala v první polovině roku 1944 také ve východní Haliči a na Podolí s 25 až 70 tisícimi obětí a na Lubensku a v Polesí dalších 10 až 20 tisíc obětí. To jsou fakta. Nebudu se tu pouštět do komentářů a analýz, názor si utvořte sami, ovšem jednu malou poznámku si neodpustím. Ti, kdo toto peklo zorganizovali a rozpoutali, jsou dnes na Ukrajině oslavováni a jsou jim stavěny pomníky. Tak to by bylo vše z našeho malého historického okénka a protože pro dnešek nemáme žádnou pranostiku, tak už jsou na řadě jen teplotní rekordy pro 11. červenec. V roce 1978 bylo nejchladněji pouhých 8,4 stupně Celsia, Avšak v roce 2010 bylo celých 630 stupňů. Průměr pro tento den pak vychází na opět rovných, tentokrát je však 20 stupňů Celsia. Tak to bychom měli pro začátek, pro úvod vše a monitor se vydává do mediálního prostoru. Dnes začneme ve Vatikánu. Sean Adl Tabatabai a People's Voice ve zpracování portálu Badatel.net. Arcibiskup Vigánu varuje, že papež František spolupracuje se Světovým ekonomickým fórem na zničení křesťanství. Arcibiskup Carlo Maria Vigano byl nedávno Vatikánem exkomunikován za odhalení svých globalistických vazeb přestože byl oficiálně obviněn ze schizmatu, tedy rozkolu v církvi a nepodřízení se autoritě papeže. Nyní exkomunikovaný arcibiskup varoval, že papež František spolupracuje se Světovým ekonomickým fórem na zničení křesťanství. Čtvrtá průmyslová revoluce, o níž přednáší Klaus Schwab a představitelé mezinárodních financí, nenachází v papeži Františku Bergogliovi neutrálního diváka, což by samo o sobě bylo něco neslýchaného, ale ve skutečnosti horlivého spolupracovníka, který zneužívá svou morální autoritu k prosazování mimo církevního projektu na zničení tradiční společnosti, prohlásil Vigano ve videu. Infovar se uvádí, že uvnitř církve papež prosazuje projekt jejího zničení, aby ji nahradil filantropickou organizací inspirovanou zednářstvím. Je to skandální, zahrnuje to oba světy, světský i církevní, což potvrzuje zločinné spiknutí mezi hlubokým státem a hlubokou církví, řekl Vigáno. Zdá se mi, že v tomto spiknutí hrál rozhodující roli jezuita, tedy papež. Není náhodou, že poprvé v dějinách římskokatolické církve sedí na Petrově stolci řeholních tovaryšstva Ježíšova, dodal Vigano. Vigano otevřeně kritizoval papeže Františka, mimo jiné jeho postup v případě obvinění ze sexuálního zneužívání ze strany farářů a biskupů, jeho podporu v uvozovkách vakcín COVID-19 jeho podporu velkého setkání Světového ekonomického fóra a jeho podporu inkluzivní, ekologicky udržitelné k imigrantům a homosexuální přátelské církve. Bývalý papežský velvyslanec v USA Vigano rovněž spochybnil Františkovu legitimitu jako papeže. Za svou kritiku byl Vigano nakonec exkomunikován pro schizma, které je definováno jako odmítnutí podřídit se nejvyššímu veleknězi nebo společnosti členů církve, která je podřízena papeži. Jeho veřejná prohlášení vyjadřující odmítnutí uznat a podřídit se nejvyššímu veleknězi a společnosti členů církve a spochybňování legitimity a autority magisteria druhého vatikánského koncilu jsou dobře známá uvedl Vatikán v prohlášení vydaném po rozhodnutí de Casteria pro nauku víry. A nyní se krátce věnujme volbám. Nejprve ve Francii a poté v Holandsku. Je tu komentář Štěpána Chába. Gratuluji alžírskému prezidentovi a marockému králi k výsledkům voleb ve Francii. Tak ve Francii se nebinárně pochlapili a zvolili si novou vládu. Patřičně to v ulicích hned oslavili zapalováním jízdních kol a soubojem s policií. Ovšem prohlasovali se do tak podivného paskvilu, že z něj může mít radost snad jen alžírský prezident a marocký král. Naše Kateřina Konečná si naivně zakřepčila, že zvítězila levice. ESA OD zase zabědovala, že se vrací komunismus. A všichni se tak trochu mílili. Žádný komunismus. Hloupá plichta s diagnózou předsmrtné křeče. Ve Francii vyhrál slepenec komunistů, zelených a progresivistů. Hned za nimi ideologicky nějaká strana Emanuela Macrona a třetí se pak krčili z křeti Marine Le Penové, mediálně z samozřejmě. Přičemž vítězná levicová koalice před volbami nabízla nádherný utopický svět. Jako třeba důchod 60 letech, radikální zvýšení minimální mzdy, snížení pracovní doby, stropování cen potravin, morbidní zdanění bohatých a korporací, slevy v městské hromadné dopravě a podobné dobré nápady, které nikdo neví, jak by se zaplatili nebo zavedli. Neví. Snít o tom to umí kde kdo, ale jak to uvést do praxe, to se v historii ještě nepovedlo. Neoprava, šlo by to, ale to by se muselo najet na princip první poloviny roku 1968 v Československu. A na to si už nikdo netroufne. Už jen proto, že nestatečná levicová koalice ve Francii volá jen po zastavení další privatizace, nikoli po zestátnění všeho, co je po ruce, a bez toho se do toho ráje prostě nepropracují. Jenže nezískali většinu, takže se budou muset s někým na Utopii dohodnout a nedohodnou se. Navzájem tam sebou všichni pohrdají, budou na sebe křičet, vyhrožovat si a urážet se. Do toho Macronova centristická strana bude držet prst na tepu. Bude ustupovat levicové ideologii? Ano, formálně. Tady trochu, tamhle malinko, ale k životu v utopii neustoupí. To jde vidět i na tom, že Macron odmítl demisi svého premiéra Atala. To je ten, který si pochvaloval migrační pakt. Protože migranty si vezme ta hloupá východní Evropa. Macron si chce hrát dál, tak si hrát bude. Francie je jeho hračka. Kateřina Konečná, naše ústřední komunistka, výsledek voleb oslavila. Jaký to blázínek? Snad i tuší, co po volbách přijde, ale nezmiňuje, proč je to ve své jinak racionální povaze prostě snílek a tak s žurkou na očích louská naivní program francouzské levice a nechce vidět její další kroky. Vlastně jediné kroky, které po ní fakticky zbudou. S levicí, která se bude přetahovat o kormidlo s Macronem i Le Penovou, to špatné zůstane nebo se zhorší. To dobré se nepovede prosadit nebo jen s takovými kompromisy, že to bude spíš na škodu. Co každopádně zůstane a bude se prohlubovat, bude migrační proud a tah na zelený úděl. Už loni Francie hlásila, že počet obyvatel s migračním pozadím překročil 10%, přičemž největší podíl na to mají Alžířané a Maročané. Takže vítězství levice ve Francii může fakticky těšit jen alžírského prezidenta a marockého krále. Protože těm začnou do jejich zemí chodit další a vyšší prebendy od krajanů, a Francie, dříve jejich kolonizátorský uchvatitel, začne chtě-nechtě přejímat jejich tradici a kulturu. A nakonec i náboženství a způsob života. Ale to je vlastně v západní Evropě na pořadu dne prakticky u všech zemí. Ve Velké Británii nová levicová vláda stopla deportace lidí, kterým byl odmítnut azyl. Prostě si je tam nechají. To samé Německo, Belgie, Švédsko, Itálie. Proměna obyvatelstva je v pořádku. A asi skutečně je, viděl jsem snímky z oslav vítězství levice ve francouzských volbách, které ukázal americký denník New York Times. Nevláli tam francouzské vlajky, ale vlajky palestinské a jakési pro mě neidentifikovatelné rudé se žlutou hvězdou, přičemž ty palestinské mohutně převládaly. Novodobá levice, která předstírá, že je tou starou a poctivou levicí. Kateřina Konečná zní má radost, předstírá tedy nejspíš dobře. Jen není moc pro ty skutečně pracující, pro které levice fungovala dříve. A tak mě u toho napadá, jestli je západní Evropa stále ještě kompatibilní s tím, kam chceme směřovat naši zemi. Politicky možná stále ještě trochu ano, ale co se týká demografické proměny jejich zemí, tam by mohl být trochu svízel. No ale vlastně nemoc, s migračním paktem, který užan minister vnitra jedné z těch hloupých zemí východní Evropy, s velkým nadšením podepsal a pomohl postačit kupředu, budeme za chvíli na podobné cestě do ráje. Tak neremcat, nebinárně se pochlapit a šup na tu pekelnou jízdu do chřtánu rodiště Adama a Evy. Pokračovat budeme komentářem Jindřicha Kulhavého. Když je volební systém špatný Volby ve Francii skončily na první pohled pro pravici špatně. I když je jejich třetí místo první pokrokem, měla Marine Le Pen rozhodně navíc. Taktizováním prezidenta Macrona však přišla o první výhru a opět skončí v opozici. I silně liberální seznam však přinesl informaci, že strana Marín ve skutečnosti získala nejvíce voličských hlasů, ale díky systému voleb nastaveném tak, aby se nepohodlné či extremistické strany nemohly dostat k moci, je rekordní podpora občanů Francie nespokojených se směřováním státu vedeného Macronem nebyla k ničemu. Prezident navíc taktizuje dál – nepřijal demisi stávajícího premiéra a brzdí radost levice, včetně na vládnutí nadržených zelených, z nečekaného vítězství. I Macronovi bránícímu se Le Pen, za každou cenu dochází, že svou strategií potápí Francii do ještě většího bahna. Komunisté ve spojení se zelenými je skutečně silná káva pokud nechtěl, aby se k moci dostala dle liberálů extremistická pravice, pak dosáhl ještě něčeho mnohem horšího. Nastala doba drsného přílivu migrantů, neschopnosti jejich chování eliminovat a přidejme i rozsáhlou podporu Green Dealu a dost možná další vysoké daně. Z manipulovaní voliči sednuli na lep, se vším všudy, protože rodilý francouz o nic z toho nestojí. Plody naivity budou pro většinu z nich hořké. Taktizování politiků je skutečnou vysokou školou politiky. Slučování do předvolebních koalic připomíná situaci, kdyby na mistrovství Evropy ve fotbalu přišel jeden tým s tím, že se ve finále sloučí s dalšími a pošle na trávník reprezentaci složenou z mnohonárodního mužstva. Takže by nastoupili třeba Španělé proti výběru Evropy. To reálně nelze politice ano. Můžete namítnout, že třeba francouzské národní mužstvo ani tak nepředstavuje soubor hráčů z jednoho státu. A máte pravdu. Připomíná spíše to nejlepší pozbírané v Africe a pro formu doplněné několika zástupci bílého etnika. Nejste daleko od reality a je faktem, že národák Francie a nejen její je ukázkou toho, jak se migrace stala normou doby. Takže nakonec je jistým zrcadlem politiky. Jen to slučování probíhá průběžně. Politici ho dokážou využít nárazově a přesně na tu dobu, kdy jim zajistí příslušnost ke koritům a moc, aniž by přemýšleli o důsledcích pro voliče. Výjimkou není ani Česká republika. Důkazem je celá jinak naprosto nehomogenní pěti koalice. Je pravděpodobné, že za okolností, kdyby slučování do předvolebních koalic nebylo možné, tak by top 09 i Piráti nebyli součástí vlády a jejich zastoupení v poslanecké sněmovně by bylo nulové. A podobné by se týkalo i výsledků eurovoleb. Vládu by se sestavoval Babiš což není zase žádná výhra, ale aspoň bychom byli ušetřeni arrogantní pekarové, militantní černochové a dredaze Bartoše s jeho progresivní partou ambiciozních mladíků postrádajících respekt k čemukoliv. Bohužel liberálové se drží jako klíšťata a každé další volební vítězství i pomocí manipulace jim na pár let zajistí možnost drancovat naše peněženky a omezovat svobodu. U nás se to projevuje jak oklešťování práva na svůj názor, tak i blížícím se dalším zdaňováním čehokoliv, včetně již nabitého majetku. A nepostavíme-li se k tomu včas, budeme obětí plíživého vyvlastňování, okrádání státem naprosto jasného přelévání našeho vlastnictví do státního a později světe div se, zase do soukromého sektoru zastoupeného těmi nejbohatšími. Plán je jasný. I proto existují volební systémy komplikující převzetí vlády někým, kdo se nehodí. V EU vznikla frakce nazvaná Patrioti. Fiala ji nazývá proruskou, což je směšnou manipulací s fakty. Ne, že bychom si něco podobného nepřáli, ale zrovna Babiš či Turek za naši republiku se zrovna prorusky netváří. Oba pragmaticky spíše podporují Ukrajinu, protože boj s mediálním prostředím, vytvářejícím atmosféru nenávisti vůči Ruské federaci, je soupeřením světelnými mlýny. Orbán, jakožto momentálně největší osobnost této frakce a nový předsedající celé EU, za týden stačil navštívit Kiev, Moskvu, Peking a cestu zakončí zasedáním států NATO v USA. Můžeme to zkusit nazvat mírovou misí, i když jde spíše o první kroky na dlouhé cestě. Zatímco Fiala ve dnech našeho předsednicí naprosto překvapivě a proti zdravému rozumu i zájmům České republiky závislé na automobilovém průmyslu zvýšil aktivitu EU v rušení spalovacích motorů, aby později vše popíral a začal vystupovat proti přísným nařízením, Orbán neustoupil ze svých názorů ani opíť, a ještě se pokouší zachránit mírový proces týkající se Ukrajiny a snížení rizika světové války. Rozdíl ve velikostech maďarského a českého premiéra je zjevný. A to fialu k moci posunulo stejné taktizování jako Macrona ve Francii, zatímco Orbán podobnou taktiku protivníků s přehledem v Maďarsku ustál. Žijeme v turbulentní době, kdy liberálové zkouší udržet moc ve svých rukách i za cenu rizika světové války, občanských nepokojů a nespokojených či podvedených voličů. Reformisté EU jsou však stále silnější a budoucnost může být výrazně jiskřivá. Snad rozsvítí skomírající světlo na konci tunelu, i když to bude ještě chvilku trvat. Do třetice volby, tentokrát z Holandska, a je tu necenzurovaná pravda. Holandský volební podvod. Ze slibů zbyly trosky. Většinu lidí zajímá jen to, jak politik mluví, a ne jak hlasuje, či jak celkově jedná. To nezajímá téměř nikoho. Pokud by to lid zajímalo, asi by mnohé volby dopadly úplně jinak. Většina politických stran a politiků je velmi flexibilních, schopných kdykoliv změnit cokoliv v retorice i programu. Ostatně kolik politicky negramotných voličů si u nás například uvědomuje, že takové ano začínalo s politikou ve stylu TOP 09. Všimněte si také, jakou ideologickou proměnou prošla ODS od kauze až k Fialovi. Ovšem lid má názorově flexibilní koruhvičky rád, v což zřejmě doufají i sami politici. A právě korouhvičkám se daří na politickém nebi držet nejdéle. To si ostatně vyzkoušel nedávno v Itálii Meloniová, které její nesplněné sliby příliš mnoho voličů neubraly. Stačí správná rétorika směrem k masám, správně vypracovaný mediální obraz, občas předhodit ohlodanou kost v podobě splnění některého velmi nedůležitého slibu a lid je spokojen. To v téže zemi se Salvínimu názorové piruety nevyplatily, když z nějakých 35% spadl na pouhých 8%. V jeho případě byly názorové otočky již příliš strmé a došlo k ním ze dne na den, zatímco Meloniová vše dávkuje. Nicméně my se nyní podíváme do Holandska, kde jsou sliby vítěze voleb od prvního dne zapomenuty, což může vést k razantnímu poklesu přízně. Nebo si dokáže Wilder se svou PVV udržet voliče podobným stylem jako Meloniová? Na postu, který je poměrně nedůležitý, o tom lze úspěšně pochybovat. Podle reakcí holandské alternativy a voličů na sociálních sítích to spíš vypadá, že se vydal stejnou cestou jako předčasem Salvini, kterého zničilo, když se ochotně připojil ke covido-fašistické vládě. Wilders se pro změnu nechal zatáhnout do válečného štváčství, které předtím kritizoval. Nizozemsko se v těchto dnech prezentuje na samitu NATO ve Washingtonu, jako by Wildersovo PVV neexistovalo. Jako loajální a konstruktivní spojenec NATO budeme zdůrazňovat, že podpora Ukrajině je pevná tak dlouho, jak bude potřeba, řekl premiér Schroff na začátku svého prvního velkého mezinárodního samitu. Ministr obrany Breckelmans hovořil o energetickém restartu předchozí vládní politiky. Říkal, že Nizozemsko nakupuje munici pro ukrajinské F-16 v hodnotě nejméně 300 milionů eur. To je navíc ke 150 milionům, které již byly na tento účel vyčleněny. Každý den vidíme, jak důležitá je pro Ukrajinu protizdušná obrana proti agresi Ruska. Výzboj pro F16 je nezbytná, říká Berklemans na X. Minister Veldkamp dodává: Silný signál Kijevu a Moskvě, naše podpora pokračuje. Šov také osobně se setkal s ukrajinským prezidentem Zelenským. Tím jsem ho znovu ujistil o nezmenšené nizozemské podpoře Ukrajiny. Nizozemsko spolupracuje s USA, Německem, Itálií a Rumunskem na posílení ukrajinské protizrušné obrany. Volební program Wildersovi PVV, která se ve volbách stala největší stranou, uvádí: Nebudeme na Ukrajinu posílat naše peníze a obrané vybavení, jako jsou F-16, ale necháme si je pro naše vlastní ozbrojené síly. Právní filozofka Rajza Blumenstein odpovídá: PVV vyhrála volby s postojem, že Nizozemsko by nemělo podporovat Ukrajinu vojensky. Teď, když tato strana ucítila moc, nezbylo z jejich slibů nic. Slyšíme jen jeden bojovný zkaz ministrů za druhým. To je ale volební podvod. Tolik zpráva z Holandska. K uvedenému jen dodávám, že již hned po volbách Wilders prohlásil, že k žádné výměně obyvatel nedochází. Přitom celé roky tvrdil naprostý opak a výměnu obyvatel prezentoval jako realitu. Podobné výroky nyní on a jeho strana prohlašují za rasistické. Jak si nakonec povedou na ministerstvu pro migraci, které vítězná strana spolu s dalšími dvěma nedůležitými ministerství získala, se teprve uvidí. Nicméně nejpozději v momentě, kdy strana, která chtěla odejít z EU, najednou prohlásila, že od tohoto požadavku ustupuje, což je běžný scénář těchto koupených stran, měl být velkým varováním pro všechny voliče. To ostatně platí na všechny podobné strany, které se postupně tohoto požadavku vzdali, aby se pak co nejvíce přizpůsobili zavedeným stranám. Podobným scénářem si, mimochodem, prošla většina stran tzv. frakce patriotů. Teď si spolu s pokecem 24 dáme něco z oblasti financí. Bloomberg uvádí. Riad pohrozil G7 prodejem dluhopisů v případě konfiskace ruských aktiv. Saudská Arábie varovala země G7 před konfiskací 300 miliard eur zmrazených ruských aktiv, uvádí Blomberg s odkazem na zdroje. Jinak podle agentury Riad nevyloučil prodej některých evropských dluhových obligací. Ministerstvo financí Saudské Arábie podle mluvčích agentury Bloomberg soukromně vyjádřilo nesouhlas s plánem konfiskace ruských aktiv EU a zemí G7. Podle jednoho ze zdrojů Bloombergu varování ministerstva Saudské Arábie znělo jako skrytá hrozba. Hovoříme o možném prodeji cených papírů francouzské státní pokladny v držení ministerstva financí Saudské Arábie a dalších evropských dluhopisů. Bloomberg připomíná, že v květnu a červnu země G7 studovali různé možnosti využití blokovaných prostředků banky Ruska. Nakonec souhlasili s tím, že na pomoc Ukrajině použijí zisky z ruských aktiv, ale ne aktiva samotná. USA a Spojené království vyzvali k úplné konfiskaci majetku, Zatímco některé země EU se proti této myšlence postavily kvůli možným negativním důsledkům. Podle zdrojů Bloombergu bylo postavení těchto zemí ovlivněno varováním Saudské Arábie. Bloomberg zároveň uvádí, že i když investice Saudské Arábie v eurech a francouzských dluhopisech by mohly činit desítky miliard eur, není jich pravděpodobně tolik, aby výrazně ovlivnili trh při prodeji. Evropští představitelé se však obávali, že by další země mohly následovat příklad Saudské Arábie, uvedly mluvčí agentury. Jeden nejmenovaný saudský představitel uvedl, že je neobvyklé, aby vláda vyhrožovala takovými opatřeními, ale možná nastínila pravděpodobné důsledky pro členy G7. Saudsko-arabské ministerstvo financí uvedlo, že žádné takové hrozby nebyly. Náš vztah s G7 a dalšími zeměmi je založen na vzájemném respektu a nadále diskutujeme o všech otázkách, které přispívají ke globálnímu rozvoji a posilují stabilitu mezinárodního finančního systému. Uvedli v komentáři pro Bloomberg. Lídři G7 po červnovém samitu oznámili vydání půjčky Ukrajině, která bude zajištěna budoucími příjmy z použití zmrazených aktiv Ruské banky. Očekává se, že do konce roku bude Ukrajině poskytnuto 50 miliard dolarů. Půjčka bude tvořena příspěvky všech zemí G7. Přesné podíly USA, Kanady, Spojeného království, Francie, Německa, Japonska a Itálie však ještě nejsou stanoveny. Ruské ministerstvo zahraničí uvedlo, že Moskva připravila případná ekonomická a politická protiopatření. Následně půjdeme dvakrát na Ukrajinu. Nejdříve je tu Newsfront. Ruské ozbrojené síly objevili u Avdějevky laboratoř chemických zbraní. Ruská armáda objevila u Avdějevky v Doněcké lidové republice laboratoř ukrajinských ozbrojených sil na výrobu chemických zbraní. Informoval o tom velitel radiační, chemické a biologické obrany ruských ozbrojených sil, generál poručík Igor Kirilov. Během ženýního průzkumu v jedné z obcí u Avdějevky byla v průmyslové zóně v prvním patře zničené budovy Objevena laboratoř s chemickým vybavením, uvedl generál Poručík na briefingu. Poznamenal, že později byla na místo vyslána mobilní diagnostická skupina jednotek radiační, chemické a biologické ochrany, aby prostor prohledla a provedla rychlou analýzu. V laboratoři byla nalezena poloprůmyslová rotační odparka filtrační odsávací systém, chemické reaktory, lahve s oxidem uhličitým a také police s laboratorním sklem a činidly. Kromě toho byly objeveny prostředky osobní ochrany dýchacích cest, plynové masky, včetně těch americké výroby a ochrany kůže, ochranný oblek vyrobený v Polsku, vysvětlil Kirilov. Zdůraznil, že při analytických studiích v laboratorních podmínkách byla ve vzorcích zjištěna přítomnost kyanidu sodného, kyseliny sírové a stopových množství kyanidových aniontů. Přítomnost těchto chemických látek jasně ukazuje, že v nalezené laboratoři docházelo k výrobě toxických látek s obecně toxickým účinkem, uvedl Kirilov. Navíc, jak generál Poručík zdůraznil, během speciální vojenské operace byla opakovaně zaznamenána fakta o použití v uvozovkách provizorní munice schazované z bezpilotních letounů vybavených chemickými zbraněmi ukrajinskými jednotkami. Použití toxických chemických látek jevským režimem, včetně kyanovodíku, potvrzují četné výpovědi svědků jak civilistů, tak ruských vojáků, zdůraznil Kirilov. Podle něj byla v květnu 2024 svažena munice z ukrajinských bezpilotních letounů v okci Semjonovka, která se nachází 10 kilometrů od Avdějevky v Doněcké Lidové republice. Podle očitých svědků se u postižených vesničanů objevily příznaky charakteristické pro kyanovodík, potíže s dýcháním, zvracení a chuť po hořkých mandlích. Další případ použití kyanovodíku byl zaznamenán počátkem června 2024. Po útoku dronu na pozice ozbrojených sil Ruské federace v Gajvoronském okrese Belgorodské oblasti byly objeveny úlomky munice, kdy bylo na základě výsledků laboratorních testů potvrzeno použití uvedené toxické chemické látky. Přítomnost chemických laboratoří na Ukrajině podobných těm, které byly objeveny v Avdějevce, potvrzují svědectví vojenského personálu ozbrojených sil Ukrajiny. Ukrajinský válečný zajatec Serhiy Batyr během své výpovědi informoval o zapojení amerických specialistů do jejich práce a také o účasti těchto laboratoří na masové výrobě kamikadze dronů. Schrnul Kirilov. V mainstreamu, na netu, v televizi, rozhlase, dokonce už je o tom článek i na Wikipedii. Neustále vidíme, čteme a slyšíme o tom, jak rusové zaútočili na dětskou nemocnici, zasáhlí, jsou tam mrtvé děti a čteme o důsledcích. Respektive četli. Včera předpolednem se objevil na i dnes článek Ruská propaganda spochybňuje útok na kijevskou nemocnici. Nesmysl, říká OSN a píší, že ten nesmysl řekl bez podání důkazu kremelský mluvčí Dmitrij Peskov. Dnes dopoledne, ani jak výrazně, na su píší, že dětskou nemocnici v Kijevě v pondělí velmi pravděpodobně přímo zasáhla ruská raketa, uvedla monitorovací mise OSN na základě své analýzy. Povšimněme si, že to už není kategorické zasáhla, ale pravděpodobně zasáhla. Tak si poslechněte, co napsal včerejší Cargrad. Všechny děti v Skijevské nemocnice jsou naživu, pod troskami byli vojáci. Kijev se dá snaží nafouknout skandál kolem rakety namířené na dětskou nemocnici v Kijevě. Odvolává se přitom na mrtvé děti. A také to, že raketa byla údajně ruská, ale marně. Rusko poskytlo OSN nezvratné důkazy. Svou roli sehráli i v uvozovkách ukrajinští partizáni, kteří vyrobili kompromitující materiál na ukrajinské ozbrojené síly. Ten se skutečně rychle šířil po internetu. V podstatě ukazuje, že ukrajinské speciální služby začaly páchat zvěrstva na vlastních civilistech. Poslední útok ruské armády na Kiev stále neopouští titulky stránky předních médií. Není divu, protože ve skutečnosti hořela téměř polovina ukrajinského hlavního města. Přestože ruská vojska zničila systémy protizdušné obrany, největší obraný závod a sklady raket NATO, kterých bylo na místě asi 100, jedním z hlavních témat zůstává dětská nemocnice Ochmaddet. Sídlí v ní velké onkohematologické oddělení. A hysterie se rozpoutala velice rychle. Stejně rychle však také dostala na frak. Jeden z místních obyvatel zveřejnil na sociálních sítích video, na kterém je vidět, jak na nemocnici padá raketa. Je na něm jasně vidět, že šlo o americkou střelu AIM-120 Amram, jak uvedl vojenský pozorovatel Šlepčenko. Spoustu lidí z ukrajinské bezpečnostní služby SBU bude pravděpodobně bolet hlava. Na záznamech útoku je jasně vidět raketa protizdušné obrany. Kijev se z toho ale může pár dní vykrucovat. Ale tolik objektivních obvinění z lží je zaměstná na půl roku, poznamenal kanál Stalinova úžina. Původně byly rakety AIM-120 vytvořeny pro stíhací letouny. Později je však upravili pro pozemní odpalování. Nyní je může vypouštět norský komplex na Sams. Po několika hodinách snahy o zveřejnění strašného válečného zločinu, při němž mimochodem zřejmě nezemřelo ani jedno dítě, se náhle ukázalo, že na vině jsou západní protiletadlové systémy. A na řadu přišel Photoshop. A ten okamžitě upravil nebo udělal to, co potřebovali. Po úpravě několika tmavých pixelů v oblasti ocasního stabilizátoru na raketě Ukrajinci oznámili, že šlo o ruskou řízenou střelou H-101. Jenže proporce protiletadlových a křižujících střel se velmi liší, což je na videu dokonale vidět. Zkoumala se také dráha letu, což je vidět na videích. Také následky a síla výbuchu. Stálý zástupce Ruské federace při OSN Vasilij Nebenzia poskytl nezvratné důkazy o tom, že ruská raketa mířila na závod Artyom a cíl byl zasažen. Závod je vzdálen až 2 kilometry od nemocnice. A olej do ohně přilili svými videi i místní v úvozovkách partizáni. Místní odbojáři zveřejnili video, na němž dobrovolníci, kteří s policií odklízeli trosky, říkají, že jim někdo dodal otrávenou vodu. Teď nám budou připisovat otravu. Říkají, že někdo přinesl otrávenou vodu, aby otrávil dobrovolníky a policisty v troskách nemocnice, řekl Lebeděv. Koordinátor podzemí také vysvětlil, co si myslí o lidech zapojených do odklízení trosek. Policistů ani dobrovolníků mi není líto. Mezi prvními jsou ti, kteří pomáhají nahánět lidi na frontu, usnadňují obchod s drogami, podílejí se na genocidě vlastních lidí a těm druhým jde především o moc. Proto přímo pomáhají ukrajinské armádě, upřímně řečeno, ať přejdou na stranu cti, pokud si to slovo ještě pamatují. Po několika hodinách bylo vše jasné. Autor kanálu Alex Park Returns zveřejnil video, na němž jsou vidět trosky nemocnice. Nejenže tam natáčeli místní televizní štáby, ale v úvozovkách partizánů se také podařilo něco zahlédnout. V dětské nemocnici Ahmad Det se pod rouškou dětí léčila řada vojáků. Odklízeli se také trosky přilehlých hospodářských budov. Na videu nejsou žádné děti. A tak je to s nimi vždycky, uvedl zdroj. Lebeděv také o něco později potvrdil, že děti jsou naživu prostě tam od samého začátku nebyly. Pod sutinami byli jen vojáci. Takže těch dobrovolníků mi není líto. Dokonce přivedli armádu, aby to zinscenovala. Co potřebovali zakrýt? Lebeděv to shrnul. Další kijevská provokace se nepovedla. I když to bylo zřejmé téměř od začátku, Západ pravděpodobně nebude naslouchat argumentům a důkazům o inscenaci. Nicméně při takovém množství kompromitujících materiálů o ukrajinských ozbrojených silách je zřejmé, že netrpí jen účastníci v uvozovkách odboje, ale především obyčejní civilisté. Na internetu je totiž až příliš mnoho potvrzení o v páchaných ukrajinskou tajnou službou SBU, která hledá ruské agenty, a dělá takové věci, aniž by někoho našla. Jako předposlední příspěvek si dejme něco z oblasti budoucí výživy lidstva. Je tu Ethan Hoof a Natural News. Bill Gates představil červí mléko, které má nahradit kravské mléko. Poté, co miliardář a eugenik Bill Gates zahájil řadu iniciativ, jejich cílem bylo odstranit a nahradit všechny masné výrobky pro otrockou třídu, to jest obyčejné lidi, se nyní jako poslední pustil do mléčných výrobků. Gates oznámil nový výrobek podobný tekutému jídlu s názvem Entomilk, který podle něj dokáže nahradit mléko od zvířat, tedy krav, ovcí nebo kos. Entomilk se mimochodem vyrábí z rozdrcených červů. Tato alternativa mléka, v uvozovkách samozřejmě alternativa mléka, se vyrábí buď z červů nebo z larev muchničky zvané černý voják. Po smíchání a zpracování je výsledkem v uvozovkách bohatá krémová tekutina, která vypadá a chová se stejně jako mléčné výrobky vytváří silný krémovitý pocit v ústech, říká někdo v propagačním videu pro Entomilk. Podle Gatese je Entomilk nezbytný, protože tradiční mléko pochází s farem, které podle něj ničí planetu. Svět potřebuje alternativy, aby přežil, tvrdí se v propagačním videu. Hmyz je pro budoucnost potravin životně důležitý, protože vyžaduje velmi málo půdy a neníčí životní prostředí jako dobytek, neprodukuje skleníkové plyny. Zřejmě zapomněli na biblické hmyzí pohromy, které lidstvu v minulosti způsobily nemalé potíže. Je kruté pokračovat v plzení lidí. Taková je budoucnost lidstva při nejmenších jeho nejchudších vrstev, jak ji plánují elity. Až Bill Gates dokončí přeměnu veškeré produkce potravin k obrazu svému a ve prospěch své peněženky, bude světová třída otroků, v níž patří všichni mimo 0,1 nejbohatších, jíst a pít brouky po celý den. Navzdory tvrzení společnosti Entomilk se červy a červí mléko nechovají stejně jako skutečné mléčné výrobky, protože na rozdíl od skutečných mléčných výrobků postrádají výživové složky, které se nacházejí ve skutečném mléce. Většině lidské populace se to bude prodávat velmi těžko, ale mnoha lidem se podařilo úspěšně vymít mozek a přesvědčit je, že je to jediný způsob, jak zachránit planetu. Píše server SHTF plán o lidech, kteří věří pohádkám globalistů, o změně klimatu a vyvažování oceánů. Plánuje Bill Gates pít tuto šťávu z brouků? Není to pravděpodobné. Pouze třída otroků bude nucena vzdát se masa a mléčných výrobků, zatímco vládci nad potravinami budou jíst, co budou chtít. Oznámení Entomilk přichází právě v době, kdy se Světové ekonomické fórum vrhá na vše, co má něco společného s brouky, včetně potravin na bázi hmyzu, které se jeho globalističtí vůdci snaží dostat na pulty obchodů. Mít děti v takovém světě a vědět, že budoucí generace budou muset žít v takovém pekle, je prostě kruté. Což je mimochodem myšlenka, kterou podporuje globalistická elita a její agenda. Reakce lidí na poslední aktivity byla Gatese. Jen když to pije královská rodina, můžeme očekávat, že to budou pít masy, napsal jeden z komentátorů na YouTube, k výše uvedenému propagačnímu videu pro Entomilk. Anglická královna pila čerstvé syrové mléko od těch nejlepších krav krmených trávou, přestože syrové mléko zůstává pro většinu z nás zapovězeno. To je naprosto nechutné, napsal další. Nikdy nebudu jíst brouky. Vzhledem k tomu, že žáby a plazy se živí larvami černých vojáků v ovozovkách černých vojáků, co se s nimi stane, když Gates přesměruje všechen hmyz do svých obřích mixérů, aby z něj udělal červivé mléko? Nebo červí mléko? Nejdřív jsme měli Soylent Green. Tady udělá malou vsuvku, poznámku pro vysvětlení onoho Soylent Green. Jedná se o odkaz na film z roku 1973. Uvádí se, že se jedná o sci ale spíše to dystopie, ve které Oscarový režisér Richard Fleischer zobrazuje nám nepříliš vzdálenou budoucnost, rok 2022, v níž přeplněná země zápasí s nedostatkem potravin. Poslední spásou je syntetická strava Soylent, o jejímž původu jsou nejasné zprávy. Charlton Heston jako detektiv Thorn. Přichází při vyšetřování vraždy jednoho z vechních představitelů Soylentu na hrůzné tajemství. Takže ještě jednou. Nejdřív jsme měli Soylent Green, teď máme Soylent Book Milk, napsal další. Obsahuje tento nový módní jed také neuvěřitelné množství fitoestrogenů, kterých se vůbec nemusíme obávat, vtipkoval další o velmi neveselé realitě. Realitě, kde je většina moderních potravin otrávena estrogenními látkami, které ničí lidstvo? Přestaňte s tou absurditou, napsal další. Dobytek neškodí životnímu prostředí. Závěr. Svět by byl mnohem lepším místem bez byla Gates a jemu podobných. A já za sebe už jen dodám, Myslím, že věta Přestaňte s tou absurditou, napsal další. Dobytek neškodí životnímu prostředí je poněkud nepřesná. Správně by mělo znít. Dobytek neškodí životnímu prostředí, ovšem jak který, a to v případě, že se nejedná o některé jedince z rodu Homo sapiens. Je tu dnešní poslední příspěvek. A tak alespoň v něm se podívejme domů. Je tu Echo 24. Stát nasekal Manko čtvrt bilionu a nabral deseti tisíce lidí. Teď chystá další navyšování platů. Vláda se podle všeho chystá znovu zvýšit platy státních zaměstnanců, navzdory napjatému rozpočtu a tomu, že v uplynulých měsících a letech stát spíše boptnal. Konkrétně podle nových dat počet zaměstnanců placených přímo ze státního rozpočtu za poslední tři roky zrostl o 20 tisíc na celkových 484 tisíc lidí a výdaje na platy minulý rok překročili čtvrt bilionu. Podle nové analýzy think tanku IDEA při Národohospodářském ústavu Akademie věd České republiky zaměstnává stát téměř půl milionu lidí, což představuje necelých 10% pracovní síly v České republice. Největší podíl zaměstnanců tvoří pracovníci v regionálním školství cirka 270 tisíc, následování bezpečnostními sbory jako policie, hasiči, celní zpráva a vězeňská služba cirka 70 tisíc a armáda. Počet státních úředníků se v posledních dvou dekádách pohyboval mezi 63 až 79 tisících. V současnosti jich je přibližně 76 tisíc, což představuje 16 všech státních zaměstnanců. Výdaje na platy státních zaměstnanců pak dosáhly v roce 2023 celkem 258 miliard korun, což tvoří 11,6 výdajů státního rozpočtu a 3,5 HDP. Průměrný plat státního zaměstnance v roce 2023 byl přibližně 43 699 korun měsíčně, což znamená meziroční nárůst o 3 Očekávání, že úspory v těchto segmentech se mohou výrazně propsat do konzolidace veřejných výdajů, jsou přehnaně optimistická, varuje analýza. S tím ale nesouhlasí mnozí, včetně některých členů bankovní rady Centrální banky. Možný vyšší růst platů zaměstnanců státu má sice podle členky rady České národní banky Kariny Kubelkové potenciál prosáknout do vývoje mest v soukromém sektoru. Viceguvernérka Eva Zamrazilová ale také uvedla, že s růstem platů ve veřejném sektoru souvisí i obavy z celkového rozvolnění konzolidačního úsilí vlády, a to zejména v příštím roce. Také další členové bankovní rady Jan Kubíček a Jan Procházka spatřovali riziko uvolněnějšího působení fiskální politiky v příštím, tedy volebním roce. I další ekonomové upozorňují na problematičnost navyšování v době, kdy je schodek státního rozpočtu pro letošek naplánován na 252 miliard korun. Loni byl deficit 288,5 miliardy korun a byl čtvrtý nejhlubší od vzniku Česka. Ve větším schodku skončily státní finance pouze v letech 2020 až 22, kdy ho za covidu do tohoto stavu dostal kabinet Andreje Babiše. Historický vývoj platů státních úředníků v poměru k průměrným platům v ekonomice zaznamenal cyklické změny. Minima bylo dosaženo v letech 2011 až 2012, zatímco maxima kolem roku 2018. Od té doby platy klesají, přičemž v roce 2023 byly reálné výdaje na platy na úrovni roku 2009. Jsem docela zvědav, kdo za tyhle relativní platy bude mít o práci zaměstnance státu nadále zájem a jak těm lidem pak půjdou od ruky modernizační reformy. Ono lze na chodu státu narychlo něco ušetřit, ale otázka je, zda to ve finále bude úspora dlouhodobá. Míní ekonom Daniel Munich. Minister práce a sociálních věcí Marian Jurečka i proto nedávno oznámil, že předloží návrh na zvýšení platu úředníkům, pracovníkům v kultuře, technickým pracovníkům v sociálních službách a ve zdravotnictví, nepedagogickým silám ve školství a zaměstnancům ve státní službě. Odbory požadují zvýšení tarifů od září o 15 zatímco Jurečkův návrh počítá s navýšením o 7 až 10 Dohodli jsme se, že bychom okamžitě po 1. červenci viděli to, jak je možné případně přistoupit ke zvýšení od 1. září, řekl Jurečka. Vicepremiér ale zatím mlčí. K akci ho vyzývá šéf odboru Josef Středula. Mluvil jsem s ním a připomenul jsem mu, že má uskutečnit jednání, o které mluvil také ministr financí. Jaká bude výše, musí být předmětem vyjednávání mezi odbory a vládou. Podle opozičního zákonodárce Aleše Juchelky z ANO, navýšení platů některých pracovníků ve veřejné sféře nebude představovat vysokou zátěž pro státní rozpočet. Pokud bychom šli cestou odborů, které navrhují 15% pro všechny plošně, tak je to od září do konce roku nějakých 22 miliard korun. Tam už tomu rozumím, že musíme diferencovat ty jednotlivé stupně míní. Ekonomický analytik Lukáš Kovanda upozorňuje, že současný růst mest je nejvýraznější od 3. čtvrtletí roku 2019 a podporuje spotřebu domácností. Tento růst však nemusí vést k mzdově inflační spirále. Současně probíhající mzdový růst není natolik výrazný, aby vyvolal mzdově inflační spirálu nebo výrazněji oživil inflaci, uvedl Kovanda. Podle hlavního ekonoma společnosti Rocklen Pavla Peterky by ale stát mohl šetřit i více, mohlo by se to však projevit na jeho fungování. Větší počet zrušených pracovních míst a pokles placových nákladů by mohl ohrozit poskytování veřejných služeb a zároveň komplikovat nábor kvalitních zaměstnanců do veřejného sektoru, kteří jsou pro bezproblémový chod potřeba. I tak jsem přesvědčen, že existuje prostor pro další úspory. Určení, kde přesně škrtat pracovní místa a náklady, je mimořádně těžké bez existence řádného auditu procesů, zodpovědnosti, struktury poskytování služeb a podobně ve veřejném prostoru. Analýza Think Tanku Idea uvedla, že veřejný celkový veřejný sektor, který zahrnuje i další instituce, jako veřejné zdravotnictví a vysoké školy, zaměstnává téměř 1 milion lidí, což je zhruba 20% pracovní síly v ekonomice. Platové rozdíly mezi různými kategoriemi státních zaměstnanců jsou poměrně značné. Nejvyšší průměrné platy mají zaměstnanci ministerstev 58 tisíc měsíčně, zatímco nejnižší platy mají zaměstnanci v neústřední státní správě, kteří poskytují přímé služby občanům. Nominální výdaje na platy státních úředníků rostly většinu posledních dvou dekád, což bylo způsobeno inflací a růstem nominálních platů v ekonomice. Po roce 2021 došlo k poklesu reálných platů vlivem inflace a snah o rozpočtovou konzolidaci. Reálné výdaje na platy státních úředníků v roce 2023 byly na úrovni roku 2009. No a je to. Konečně víme, co znamená tvrzení blištivého péti, že jeho vláda je úspěšná. A to je pro dnešek už úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.